Naším záměrem v tomto utkání bylo, abychom se vystřídali všichni, což se nám podařilo. Zůstali jsme zdraví, což je taky důležitý. Inkasovali jsme hned na začátku, takže jsme si to stížili, pak jsme vyloženou šanci nevyužili. Druhý poločas jsme poslali do hry úplně jiný tým. Měli jsme nějaké šance, vyrovnali jsme až těsně před koncem, ale myslím si celkově, že ten zápas měl kvalitu, že byl v tempu a pro nás to bylo velmi užitečné utkání. Myslím, že to nebylo špatné utkání, šli jsme do toho s plný zátěží, jsme včera měli nároční tréninky, takže si myslím, že ten poločas, co jsme každý odehráli, že splnil účel a to každý odmakal a bylo i hodně šancí, takže myslím že se to povedlo. Fotbal je o efektivitě a nám už ten minulý zápas, který jsme prohráli, tak jsme taky nebyli efektivní. Dneska asi, jestli něco lze vyčíst, tak řekl bych ospalejší začátek, kdy jsme inkasovali a potom proměňování šance. Tak já jsem si zavolal na Kristiána, já jsem byl za obranou, jak mi hodil aut, já jsem si tam odstavil stopéra a pak už tam jsem zahlídnul Škodějáka, tak jsem se snažil mu to připravit co nejlíp a Škoděják to krásně zakončil. Kristián s náma vlastně absolvoval první poločas. Deli se adaptuje, dneska se mi zdálo, že společně s Kenyou trošku na ně dolehla únava, protože jsme šli do toho splného tréninku, ale já si myslím, že to je přirozený a že to ještě doladíme. Já už jsem to hrával v Salzburku, tuhle pozici, mi to vyhovuje v tom prostředku a myslím si, že zatím to je slušný. Jarda Zmrhal dostal lehkou výrozu, tak jsme ho dneska celý den pošetřili. V podstatě to je jeden z několika hráčů, kteří v podstatě nevynechal ještě ani jeden trénink, ani jeden zápas. Tak z toho důvodu jsme mu dali oddech a zítra věřím tomu, že se připojí k týmu. Tomáš Mičová měl trošku stažený sval, dostal dva dny volna, včera, dneska a zítra podle všech těch prognóz by se měl připojit k týmu taky.